Televize Prima uvádí. Nastupovat žáci! Už zase názorná výuka! Snad se nebojíš! Kdo pak z vás jen děti, když jede na výlet? Yeah! Kouzelným autobusem letí! Právě objevím nový svět! Vezměte si kytáru, letíme ke hvězdám! Yeah! Na mléče dráze u baru si velký kefír dám! Kouzelným autobusem je! Busem je! Všude pojedně! Taky já! Je to hladná sláva! Nezastaví nás ani láva! Pozor, co se děje! Právě startujeme! Dá se dobře, děti, držte! Letíme velkou rychlostí! Jedem! Nepokoušejte pekaře, když je dobrá do kosti, tak si nás jedeme! Čeká nás vážně báječný den! Jedem! Kouzelným autobusem! Kouzelný školní autobus